Takže vážený pane ministře, ministryně, dámy a pánové, vážení kolegové, v návaznosti na svůj předchozí příspěvek bych si dovolil vám zde tlumočit nejen tedy stanovisko moje, ale i celého našeho klubu. Nejprve mi ale dovolte říci pár slov k tomu, co už tady zaznělo. Za prvé jsem slyšel, dělal jsem si poznámky, aby byl přesný, ztráta času, ušetřit čas a podobně. No pokud já vím, tak o tom, jak to bude probíhat, tak byla politická dohoda. To znamená, že tady se něco projednalo v pátek, zkrátilo se to na 20 dnů, dneska se tady něco projedná, nebo ve čtvrtek, teď mě nechytejte za slovo, dneska se tady něco projedná, ten vládní návrh o dvou variantách, zkrátí se o 15 dnů, jak konec konců řekl dopředu i pan zpravodaj, a pojede to souběžně. Taková byla dohoda. V tom případě mně přijde skutečně zbytečné tady mluvit o ztrátě času, když tady byla dohoda a samozřejmě občané nevidí za ty dveře, neslyší, co se tam řeklo. Tak já to tady musím říct. Stejně tak, jako často u těch záležitostí padají termíny jako kvóra, matematické modely a podobně. No to je přesně to, čemu ti občané nerozumí. Oni chtějí vědět, kolik, když teda hlasují, a když ústavní soud tedy řekl, že určitá část volebního zákona je protiústavní, tak kolik ten jejich hlas, jak tady bude zastoupen, a aby to bylo co nejspravedlivější. To si myslím, že zcela jednoznačně bez kvór a matematických modelů zcela jednoznačně ukazuje a zaručuje jeden volební obvod. Já jsem tady minule mluvil o tom, co mě vadí, protože jsem u toho byl být v jiné roli před 20 lety a to, že se tady zdůrazňuje neustále ten příklad roku 2017. Hnutí ANO 29,64%, volební zisk a na mandáty 39%. A to je ten příklad té nespravedlnosti. Tak mi dovolte tady představit, aby nebyla pouze ta teorie, a on to nikdo neudělal, tak jsem si udělal, jak říkají manažeři, domácí úkol. Požádal jsem naše analytiky a dali jsme dohromady tabulku, jak ty procenta byly v těch jednotlivých letech. Já vás nebudu zdržovat všemi čísly, řeknu tu podstatu. Například v roce 2002 sociální demokracie získala 30,2, zastoupení na počet mandátů 35, takže plus 5% bodů. Podobně jako ODS 24,47, počet mandátů 29. V roce 2006 to bylo podobné. ODS 35,38, počet mandátů 40,5, plus 5% bodů. Podobný rozptyl najdeme i u sociální demokracie. Pozor, v roce 2010 se tento bonus týkal i TOP 09, která kandidovala se Stanem. Ta získala 16,7, ale zastoupena tady byla 20,5. To znamená o 4% body více. Stejně tak to pak bylo v roce 2013, tam už do toho vstupuje hnutí ANO, a tak to bylo i v roce 2017. Tím chci říct, dámy a pánové, že od roku 2002 v zásadě v průměru všichni ti, kteří měli víc než 10%, tak tady sedělo víc poslanců, než byl přesně ten jejich volební zisk. Nikoliv pouze v roce 2017. Myslím si, že je dobré o tom tady mluvit, aby jsme znali kontext toho, o čem se tady bavíme. Kontext změny volebního zákona, který tady platí od roku 2001, o něm rozhodl soud, že je až na těch 35 volebních obvodů, které zrušil, že je úplně v pořádku. Stejně tak, a je potřeba to podle mě obnažit, to jsou informace, které by měly zaznít, že to takhle tady bylo posledních 5 voleb. Stejně tak přepočet hlasů na mandát. Tak se neustále zdůrazňuje, že ANO stačilo na mandát 19,232, zatímco STAN musel získat 43,693 v roce 2017. Tak vám řeknu přepočet v roce 2006. ODS a ČSSD 23,363, respektive 364, a Strana zelených, a to je rekordman, potřeboval na mandát 56,081 hlasů. Ještě o 13 000 víc než STAN. Z toho vyplývá několik závěrů, dámy a pánové. První, jak jsem řekl, že všechny subjekty, které mají více než 10%, víceméně, vlastně více, získávají tady
počet mandátů, to procento počtu mandátů je vyšší než jejich volební zisk. Druhý závěr, že jsou volby, kdy všechny subjekty, co jsou v Poslanecké sněmovně, mají víc, než kolik získali ve skutečnosti. To je zajímavé, když se na to podíváte. 2002, 2010, 2013. Tam, když se podíváte do té tabulky, tak není žádná červená barvička. Všichni získali víc, než odpovídá volebnímu výsledku. To má dvě vysvětlení. Za prvé, že bylo celá řada subjektů, které neprošly přes 5%, takže se více rozdělovalo. A za druhé, že ty volby byly vyrovnanější. V momentě, kdy nějaký subjekt má odskočí těm ostatním a je první na, v tom peletonu, tak pak teprve nastávají ty situace, které my teďka tady řešíme. To je rok 2017, kdy odskočilo hnutí ANO, a to je rok 2006, kdy odskočila ODS a ČSSD. Já jenom, jakoby, aby jsme si prostě řekli, toto je výsledek současného volebního systému. Mimochodem, strana Zelených se ziskem větším o 0,5% bodu, než má třeba KDU ČSL, jehož ctěný poslanec Marek Výborný tady teďka mluvil, tak mělo v roce 2006 s tímto výsledkem 6 poslanců, KDU ČSL, který měl o 0,5% bodu, mý má teďka 10. Prostě toto je výsledek volebního systému. Mimochodem, strana Zelených tehdy tu ústavní stížnost podala a neuspěla ve stejné věci. Co z toho všechno vyplývá? Za nás, ať už budeme používat kvóra nebo matematické modely jakékoliv, tak v momentě, kdy tady bude 14 krajů, my neodstraníme tuto elementární nespravedlnost, která tady prokazatelně, já jsem vám ji ve stručnosti, mohlo to být i delší, představil od roku 2002. Za nás jeden volební obvod je nejspravedlivější, nejpoměrnější, když jde o tu poměrnost, a nejsrozumitelnější. To má být srozumitelné nejenom matematikům, statistikům, politologům, ale i občanům. Jak oni se v tom vyznají? Teď byl přepočet na kraje, teď bude přepočet zbytku na celostát a pak se to zase vrátí na ty kraje, pak bude zase nějaké jiné kvórum a podobně. Ne, má to být přece pro ty lidi srozumitelné, aby to pochopili, aby si to mohli, kromě zbytků subjektů, který neprojedou přes 5%, tak aby si to mohli dopočítat víceméně sami. Stejně tak to tady naplní ten účel volby. Máme jednu sněmovnu, jednu vládu, jednoho premiéra, tak nechť je to souboj, který jsem si nazval BBF, což nejsou branky body vteřiny, ale Babiš, Bartoš, Fiala, podle abecedy, abyste se nerozčilovali, a bude to úplně jasné, kdo koho volí bez nějakých matematických modelů a propočtů. Proto my podporujeme v této chvíli, jakkoliv nespochybňujeme ty dohody a někam to musí směřovat a asi někdo musí ustoupit, tak v této chvíli podporujeme ten jeden volební obvod, který nejvíce naplňuje tu srozumitelnost, spravedlnost a transparentnost. Já vám děkuju za vaši pozornost.